Po telefonních linkách jsou našimi hosty Ivan Bartoš, předseda České pirátské strany. Dobré ráno. Dobré ráno. A Adolf Beznoska, poslanec ODS a člen výboru pro sociální politiku a člen rozpočtového výboru sněmovny. Dobré ráno i vám. Dobré ráno, hezký den. Pane Beznosko, překvapilo vás, že ani tak bohatá země, jako je Švýcarsko, nesouhlasí většinově s garantovaným příjmem pro všechny, nebo by vás naopak překvapilo, kdyby s tím souhlasila? No, pokud by Švýcaři souhlasili, tak by mi přímo šokovali to. Já jsem rád, že to takhle dopadlo. Dokonce si myslím, že ten výsledek přímo si 76% lidí, kteří to odmítli. Já jsem očekával, že to odmítne ještě více, větší procento, protože Švýcaři podle mě jako mají celkem zdravý rozum a ve svých referendech velmi často odmítají takové to sociální inženýrství. Takže výsledek je takový jednoznačný, pokud to organizátoři a iniciátoři té akce a je výsledek 23% pro prezentují jako úspěch, tak prosím, ale já si myslím, že Švýcaři řekli jasné ne, že tudy cesta nevede. Pane Bartoši, jak vy se díváte na výsledky referenda? Je to odmítnutí 76 nebo 77% voličů jednoznačné, nebo ta čtvrtina voličů, která byla pro, dává základ pro další diskusi o garantovaném příjmu? Tak on pravděpodobně nikdo neočekával, že Švýcaři tohle nepodmíněný základní příjem schválí. Mě trošku mrzí a bylo to slyšet z dikce vlastně mého kolegy politického, který mluvil předtím, že zase hovoří něco o zdravém rozumu. Tím pádem jako v tom svobodném diskurzu trochu hází těch 23% lidí do nějakého balíčku bláznů a kdybychom se koukali na nějakou strukturu těch lidí, kteří pro to jako hlasovali. A rozhodně to nejsou nějaké nízko rozpočtové sociální případy, takže já si myslím, že referendum dopadlo relativně dobře. A úspěch vlastně celého toho je, že skutečně se o tom tématu diskutuje. A pirátská strana taktéž nemá v programu okamžitě zavedeme nějaký nepodmíněný základní příjem. Ale jsme součástí evropské iniciativy, která tuto možnost diskutuje a to, že to je reálně na stole. Je vidět, že lidé nad tím přemýšlí a i politici, i filozofové, i ekonomové nad tím přemýšlí. Takže já jsem rád, že to referendum proběhlo. A myslím si, že třeba i ten neúspěch byl nastaven tím, že to Švýcarsko v těch parametrech si stanovilo poměrně vysokou částku, která by měla připadnout vlastně všem obyvatelům. A to si myslím, že bylo třeba nerealistické. Takže určitě k navození diskuze, kdybych já mohl hlasovat jako Švýcar, bych hlasoval pro, ale očekávat, že to referendum schválí, já si myslím, že to očekávání nikdo neměl. Pane Beznosko, proč se pořád vlastně zkoumá tady ta otázka toho garantovaného příjmu? Zda by jeho zavedení nezlepšilo svět, přístup lidí k práci, vlastně zda by nemuseli být tak košaté ty sociální programy. Proč se to v takových mnoha zemích, jako třeba teď je další Finsko nebo nizozemský Utrecht, zkouší? No, já tam vidím dva pohledy. Jeden pohled podle mého názoru zajímavý a přijatelný je to sloučit všechny možné a nemožné dávky do jedné platby. Tomu této části bych rozuměl. Co se týče té podstaty věci, proč se to zkoumá, tak ten levicový idealismus je napříč vrstvami obyvatel a vždycky se najde skupina lidí, kteří se snaží vytvořit jakýsi ideální svět. A protože ten podstatné, co chybí v tom návrhu a nikdy se tam objevit nemůže, je prostá motivace. Všechno, co je na světě nějakým způsobem živé, musí mít nějakou motivaci a proto neberme to základní, aby se lidé starali o svůj život, aby měli motivaci, aby obstáli v tom ekonomickém životě. Takže tahle ta dávka v podstatě, jestli někdo si představuje, že lidé se budou víc věnovat sami sobě, že se budou vzdělávat, že prostě odloží jirázka a začne se hloubat nad verši Vrchlického, to fakt je ideální záležitost. Já osobně si to nemyslím a myslím si, že je potřeba motivace v životu, to znamená žádné dávky, bez ohledu na to, jestli člověk je v pracovním procesu nebo není. Pane Bartoši, otázka motivace. Myslíte si, že by právě tím garantovaným příjmem lidé skutečně přišli o motivaci? Já tady s tím musím nesouhlasit. Jednak z první části, kde to bylo označeno za nějaký socialistický výmysl, třeba v Čechách, tím s tím přišel poprvé, myslím, že pan Pruský, který byl mimo jiné z ODS, nebo ještě snad je. Ale já s tím nesouhlasím. V Evropské unii je 45% práce, z definice práce, prováděno bezplatně. A když se podíváte, k čemu jsou lidé dneska motivováni v rámci pobírání sociálních dávek, tak je to reálně k tomu, aby minimálně opticky svoji situaci zhoršovali, aby dosáhli vlastně na víc peněz, třeba nezaměstnaní a tak. S
jsou věci, které nepodmíněný základní příjem nenahradí. Může to být podpora v mateřství, není, že přijdou o všechny dávky. Handicapovaní lidé by taktéž jistě měli nárok na nějakou kompenzaci. Takže skutečně to není nějaký jako věc, která by nahrávala lidem, kteří nechtějí pracovat. A pojďme se spíš bavit o tom z toho pohledu, kolik lidí vykonává práci a nedostává za ní peníze, než kolik lidí nepracuje a dostává za to peníze formou nějaké podpory v nezaměstnanosti. Takže já bych skutečně to neházel do nějakého pravolevého pohledu, ale bavil bych se o té praktičnosti a je to tak, že řada lidí pracuje přes časy bez nároku na honorář, lidé vykonávají spoustu činností, které nejsou hrazeny a mohou to být třeba i tak přehlížená věc, jako je práce ženy v domácnosti a skutečně tady v tom podle mě bez zesporu je, že ta práce je úplně stejně užitečná jako třeba nějaký advokát nebo úředník a je vykonávána dobrovolně, člověk je k ní motivován a chce zlepšovat tu svou životní situaci a o tom ten nepodmíněný základní příjem ve své podstatě je, stačí se na ní koukat trochu jinou optikou, než rozdělovat to sociální a pravicové a podobně. Já chci jenom připodotknout, že zastánce základního příjmu tvrdí, že vlastně by znamenal ten základní příjem s tím, jak otevírá možnosti, tak rychlý rozvoj ekonomiky. Pane Beznosko, pan Bartoš to nakousl nebo zmínil, že vlastně ODS kdysi spolu s někdejším ministrem financí Vlastimilem Tlustým tuhle myšlenku nesnad prosazovala, ale operovala s ní, tohle opatření navrhla. Proč už to podle vás není aktuální, nebo vy jste tedy říkal, že to je levicový koncept, tak je to proto, proč jste se od toho odklonili? Ne, tam je totiž trošičku záměna, pan Bartoš to předpokládám dobře, pokud já si dobře pamatuju, tak pan Tlustý prosazoval to, aby se dávka sloučila do jedné, tomu rozumím, to problém není, protože by to ušetřilo spoustu zbytečné administrativy, ušetřilo by to obrovské administrativní náklady na správu všech možných dávek a výběrů. A druhá věc, on to chápal, ten příspěvek, jenom jako jakési životní minimum, kterému se stejně nevyhneme. To znamená minimální dávku, která zajistí člověku i přežít, a ne dávku, která zajistí člověku klidný nebo spokojenější život. To znamená, že tam to bylo chápáno trošičku jinak, než je panem kolegou Bartošem prezentováno. No, ale ono těch variant nepodmíněného příjmu je také právě více. Pane Bartoši, jakou vy byste vlastně prosazovali tu myšlenku garantovaného příjmu? Máte ve svém volebním programu, tak řekněte nějaké podrobnosti. Tady skutečně se jakoby furt hovoří o tom, jestli někomu, byť by to byla částka, řekněme, a česká ekonomika podle výpočtu by třeba unesla v současné chvíli sice nepostačující, nicméně řeknu třeba 6000 variantu při případném zavádění, teď se bavíme hypoteticky, a když si vezmete, kolik je to životní minimum, tak v podstatě by se zvýšilo o nějaké 3000 korun. Jo, ale rozhodně to nejsou peníze a v případě většiny lidí, když si vezmeme, kolik je skutečný medián, ne průměrný příjem, tak částka do nějakých 8000 korun rozhodně většině občanů žádný pohodlný život bezstarostný, kde by člověk nemusel pracovat, jako neposkytuje. Takže já si myslím, že pro začátek, kdybychom se bavili o nějaké reálné sumě, tak bychom se nebavili o 15 000, ale bavili bychom se o 6 000 třeba. A do budoucna ta možnost financování, skutečně ty modely jsou počítány třeba například na podíl občanů z dividend státních podniků, z ČEZu a tak, takže určitě by mohly fungovat různé bonusy. Ale co musím dát já to změnu kolegovi za pravdu, že je to odbourání té byrokracie a vlastně výplaty celého sociálního systému a zjišťování, kdo má nárok, kdo nemá. A i to omílané zneužívání sociálních dávek, které prokazatelně v České republice je pod 1%. Takže ve finále to není takový problém, jak je třeba médií často prezentováno. Tak ty úspory se zde dají hledat. A já si myslím, že v tomhle tom bychom naopak z toho ODS měli mít společnou řeč, že ta byrokracie je přebujelá, to přerozdělování je špatné. Takže na ten pohled se dá dívat i optikou vlastně v uvozovkách pravicových stran. Pojďme udělat něco, co jako ty rozdíly minimálně do kvality života smaže a pak pojďme případy lidí, kteří jsou třeba handicapováni, kteří mají nějaký handicap a ta společnost by měla kompenzovat primárně nebo pomoci primárně jim ve složité životní situaci. Pane Beznosko, už jenom promiňte, děkuji pane Bartoši za to vysvětlení, jenom krátká reakce, je pro ODS tedy garantovaný příjem téma předvolební kampaně, dejme tomu? Není to téma předvolební kampaně, je to nemotivační, je to nesprávný pokus a cesta do pekel. Prostě já to zásadně odmítám.
Adolf Beznoska, poslanec ODS, člen výboru pro sociální politiku, a naším hostem byl i Ivan Bartoš, předseda České pirátské strany. Oběma děkuji, pánové. Naslyšenou. Naslyšenou.